Přátelé, já vás zdravím u speciálního silvestrovského vydání Nebezpečných vztahů. Nebezpečné vztahy jsou všude kolem nás a ten dnešní příběh nám poslal pan František Popelka. Pan František Popelka se totiž rozhodl, že už se nebude trápit, už se nebude schovávat ani před společností, dokonce ani před svou manželkou, 2 krásnými dcerami, dokonce taky před svým psem. A zkrátka nám tady dnes večer řekne pravdu a dojde k velkému odhalení. Tak, no počkejte. Vy zase všichni myslíte na to jedno, myslíte, že se tady bude někdo svlíkat, nebude se nikdo svlíkat, takže úplně v klidu nechejte dívat i své děti, i psa nebo kočku. Dívat se můžou zkrátka úplně všichni. Tak ale teď už to slíbené odhalení, přichází pan František Popelka. Františku, pojďte za námi, já vás zdravím. Františku, nemůžete se nám odhalit, prosím, pěkně, jako bylo by... Dobrý večer, pojďte dál. Posaďte se tady u nás, tak no. Tady. Tam se posaďte klidně, Františku, ano. Tak já už jsem teda jakože přivítal, tak já nevím, jestli vám mám říkat pane Františku nebo paní Františku, já jsem z toho takový konsternovaný. Popelko. Popelko, ještě takhle navíc, jako doslova. Já vám to trošku dovysvětlím. Pan František Popelka totiž se kdysi, no vy se smějete, ale to je vážná věc. Jako. On se zamiloval do jedné ženy, ovšem potom později zjistil, že se ve svém těle necítí vůbec dobře. Začal se trápit, no a rozhodl se, že nám dneska tedy řekne pravdu, protože on se začal cítit býti popelkou. Jak se vám to stalo? No tak já jsem se nejdřív přihlásil do toho vašeho pořadu, jak prostě kdo se tam líp oblíkne a ostatní to potom skritizují. Jasně, rozumíte popelku, to chápu, ano, ale dneska to tady máme trošku jako na jiné téma, dneska to tady není o tom oblékání, převlékání. No, ale já to vyhrál, takže já jsem Popelka. Souhlasím, ano, vyhrál jste to. Jenže vy si Františko, vy si trošku pletete jako takovýto jméno konkrétně a to hobby. Jo, takový to převlékání se do těch šatů, já bych řekl konkrétně teda princeznovských šatů, kromě toho, že vám to teda sluší. Ale to neznamená, pořád to neznamená, že jste Popelka, jo, protože technicky ano, ale prakticky teda fakt vůbec ne. No počkejte, tak jsem nebo nejsem? No, vám už se to v té palici taky trochu motá, co? Tak mně se to teda v hlavě fakt jakože nemotá, nic se mi tam neplete, mám to tam pořád jakože srovnaný, protože já fakt netvrdím, že já jsem Popelka. No to bych prosil, protože to bychom potom byli 2. A pak by si princ nás vybral už jenom podle střevíčku. Jo, počkejte, podle střevíčku, tak já mám 44, takže si myslím, že ten princ by to měl jakože úplně jasný, jo. Mě ten můj hrozně tlačí. Ale podle mě to bude tím plesem. Plesem? Teda plesem, on to byl spíš hon. Počkejte, takže myslíte myslivecký ples? No ne, to byl ples v opeře. Takže si to dovedete představit. No. Verešová, Borhyová, no. Já. No. Na honu? No tak hon, no on to skoro hon byl. Protože celou noc, představte si, celou noc mě někdo honil. Františko! Nejdřív to byl princ, pak to byl nějaký baleťák a nakonec ochranka. Jo, a nechytili, co? Jakože. No, ale poslouchej, ty jsi taky docela hezký princ, víš to? Máte hezký úsměv, Františku. Děkuju. To jako, jo, ale já bych to nerozebíral teďka jako já bych mě úplně z toho jakože vynechal, protože my jsme tady kvůli vám, pane Popelko, a kvůli vašemu příběhu. Popelko, no konečně mě vidíš jako Popelku, děkuju, brouku, děkuju. A co Mečík? Menčík? No Menčík ten jako nazbíral ty 3 oříšky a ne, jako to byl film. No. Byl film, já myslím Mečík. Jako na zahradě? Ty už nekvetou teďka jako. Ne, Mečík, tak, Mečík je od jak živa malý meč. No. Tady takhle visí. No. Teda chlapu. Visí? A když už ho chlap má, tak na co ho má? Co? No, tak já jsem právě myslel, že bychom se mohli šermovat. No,
No já jsem emancipovaná popelka. Já teda nevím, ale za prvé, už jsem to říkal několikrát, já nejsem princ. Takže se šermovat nebudu. Mečík mám, sice určený na něco úplně jiného, teda než je šermování. A jedna otázka na vás, taková impertinentní. Byla jste u doktora? S Mečíkem? Dejte už pokoj s tím šermováním, s tím mečíkem. Já myslím jako u doktora prostě tak jako, že jste nabila to přesvědčení, že jste popelka, abyste s tím něco dělala. Dělala. No, a co? No tak jo, tak už jako malej, No. Když jsem byl malý, tak se mě maminka vždycky ptala, čím bych chtěl být, a když slyšela, že princeznou, tak vždycky vyběhla za barák a tam štěstím brečela. Štěstím brečela. Jasně, maminka brečela štěstím, asi bych teda taky brečel štěstím. No, mám pocit každej. být ta maminka. No, náš pořad, naše nebezpečné vztahy skýtají mnohá překvapení. To je fakt. Teď přijde krásná dáma, kterou známe všichni. Leze nám pořád do obýváku. Pořád nám tam leze. A myslím si, že vám, pane Popelko, nebo paní Popelková, nebo já nevím, jak to mám. Zkrátka myslím si, že vám otevře vaše krásné oči a že vám úplně změní život, protože přichází skutečná Popelka. Chtěla bych jednou na malou chvíli prožít, co vídám ve spaní. Nebe je modré a zápěch je bílý. Přede mnou Honza se uklání. Já se ukláním, Popelko, zdravím. Děkuji, že jste k nám přišla. Dobrý den. Posaďte se u nás. Popelka, ano. jo, Tak toto tak- je skutečná Popelka. Skutečná, tak jestli tohle je popelka, tak já jsem Šafránková po plastice. No, já přece jenom, Františko, zkuste být k dámě takový jako ohleduplnější. Vy jste takovej jako tvrdej, zlej. No, jak já k ní můžu být tvrdý, teda ohleduplnej, když tahle vypadá, že tady nevydrží do konce roku. No dovolte. Já jsem vydržela macechu, 2 labilní sestry na práškách, vydržela jsem i celý život srovnávání s tou druhou, jak tam jede kůň a zpívá. No jo, tak on tam jede kůň a zpívá. Tak kdo tady potom potřebuje doktora? God zpívá, kůň jede, ty. Ale to nebyla moje pohádka, to říkám od začátku. Říká od začátku. Pane Musil, No. co si to sem zvete za individua? A, To no, předvádějí nějaký postavy z pohádek a ještě jim k tomu zpívá kůň. Tak víte co, s tímhle strašidlem já tady nebudu, to mi za to nestojí. A ještě jí nestojí. Ježišmarja, ale tak prosím vás, furt stojí, nestojí, mečík, to už je pořád dokola, vy se tady pořád hádáte, jako... co máme dělat? Ale tak já jsem si myslel, že mu změníte život a vy, že teda to pochopíte, jako všechno, jak je to s Popelkou, teda Ne, co tak- tady budeme dělat? No tak víte co, já mám nápad. Jaké? Pojďte si zaspívat. Zaspívat? Jako, že si... No to, věř mi, že to je ta na světě nejlepší krása. Už se tady zbláznil, Tomu, už asi. kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, Tady. kdo pak to pozná. A dost teda. Jako tady je to jak blázinci, tady to nejsou jako nebezpeční vztahy, ale blázinci. Sednou. Oba dva. Sedněte si. Dobře, no. Sedněte si, princezny. Tak. No, já si myslím, že bychom tomu už měli dát rozuzlení. V našem pořadu vždycky náš tým přijde, buď to přinese vyhodnocení z detektoru lži, což teda ve vašem případě by se vůbec jako nedalo poznat, tak jsme zvolili testy DNA. Testy DNA. Já jsem dostal obálku už před začátkem. Prý je to překvapení i pro mě, takže jsem zvědav, co se dozvím. Tak pozor. Tak pozor, jo. Takže testy DNA, ty říkají, pane Popelko, že ať už chcete, či nechcete, jste skutečně žena. No, vidíte to, já to říkám od začátku. A pozor, to není konec, to bude ještě možná horší, protože testy říkají i druhou věc o Popelce, že tady ta druhá Popelka, která je skutečná, je váš léta ztracený nevlastní bratr. Že ne,
otevřeme. se to teď nestalo. A já byl vždycky smutný. Žena, muž, No no, jo. pozor. Z té vaší dávné mladičké lásky tady píšou, se narodilo dítě. A to dítě jsem já, váš syn. A já jsem máma. Ježišmarja. A pak, že život není pohádka. No, to teda není život pohádka. Tati. Takže ne.